Zdravím vás, přátelé, ze severních Jizerských hor. Tady je Bílý potok pod Smrkem a tady konečná stanice. Dál to prostě nevede. Tamhle je signalizační terč a tudíž konec civilizace. Nacházíme se, jak jsem říkal, na severu, už ve Frýdlantském výběžku. A výběžek Šluknovský je strašný. Nějaký takovýhle věci, co ve Šluknovském výběžku jsem viděl i ve Frýdlantském výběžku, prostě pohraničí. Tamhle nad tím barákem jsou nějaký skály. To nebude asi ten Smrk. Smrk bude schovaný tamhle za touhletou horou. Chystáme se vylíst nejvyšší horu Jizerských hor, Smrk s nadmořskou výškou 1124 metrů. A mělo by nám stačit překonat nějakých 760 metrů výškových, což je docela hodně. Tohle může být ten Smrk, anebo ne? Dobrý den, nevíte, prosím vás, kudy se jde na ten Smrk? No, tak radši nic. No. Tak, prvotřídní jitrocel a tady máme, a tak tady máme prvotřídní jetel. No. Úžasný. Moc děkujeme za informaci. Tady nechává zvířátko na podpas. Občila se utrmové staní, co má nás prostě. Krásně čistá voda. Proč zrovna jezerky? Jezerky jsou jiný. Jezerky jsou takový neexponovaný turisticky. Krkonoše jsou předražený. Tak proč si neužít i jezerky? Vypadá to, že tohle to bude naše zázemí. A tohle je základna, penzion Poledník, takový skromný a útulný. Když se na to tak koukám, tak od 500 metrů vejš je mrak. To není dobrý. Budu se snažit dostat se nad něj. Tady dokonce kolo Mlýnský. A dneska by to šlo. No, dneska by to šlo. Ovšem, je to jenom pověst. Ale civilizace došla až sem. Cíl cesty tedy bude hora Smrk, ale tamhle je taková mezi, to bude takový mezikus, mezizastávka, Paličník, vyhlídka Paličník, myslím, že je 930 nebo tak nějak podobně. Potom tuď už to půjde po rovince na Smrk, takže teď už definitivně vím, že hora Smrk odsaď není vidět. A jeden z posledních objektů obce Bílý potok je Bartlova bouda a dál už jenom les. Prvních 100 výškových metrů za náma, Paličník 3 kilometry. Chvilka má jen tak stát a prostě se kochat. Božích much jsem na cestách viděl hodně, ale tohle, jak tohle to sem dovalili, to není obyčejný kříž. Tenhle se jmenuje Kříž Milénia. Cestu občas lemujou i takovýhle podivný kameny. Tenhle ten je hodně zajímavý, to je jako nějaká sfinga nebo něco takového, nebo nějaký klín zaražený do země. To si člověk jde a jde a jde a zjistí, že kolem je docela rušno. Sluníčko, tamhle je mrak, který jsme překonali tak nějak pod něj. A co to tady je? Smědava. Vítejte na Smědavě. Na Paličníku už je to kousek. Cestu nelemujou jenom studánky,
ale i jezírka. A voda je tam tak čistá, že by se z tohohle snad dalo i pít. Je to nádherný. Nevím, jestli to bude vidět zrovna na té kameře, ale plave tady mrtě půlců. A tamhle v dálce jsem zahlídl i pstruha. Kapitola číslo 14. Bloudíme v mlze. Když se vydrápete po železných schodech a žebřících až k tomuhle tomu kříži, který se jmenuje Paličník, je tady nádherný výhled do širokého okolí. Ovšem, v současnosti je vidět téměř hovno. Rozhodně asi není dobrý nechávat zvířátka pod skálou, no. Jo. No, není to dobrý, veď. Chůze po asfaltu trošku bolí. Tady jsou volný kola. Několik. To znamená, že jsme u nebeského žebříku a dál se prostě na kole nedostanete. Smrk je 1 kilometr. Stoupáček. To bude pěkný. Letní horská klasika. Kus máme ještě před sebou. Kamínky, stoupáčky a za doprovodu otravných zdejších mušek. Vrcholové partie nejvyšší hory Jezerských hor, hory Smrk, nám odkryla vrcholové partie nejvyšší hory Jezerských hor Smrk nám odkryly tenhle dřevěný podivný chodník. Takže pod náma je nějaká bažina, předpokládám. Cestičkou teče potok, takže dolů už asi neradno šlapat. Vidím tam ty mechy. A cíl je před náma. Nebeský žebřík se nám změnil v takovou nebeskou cestu, ale vrchol stále nevidím. Ono je to totiž trošku skrytý. Ono se stačí podívat tady trošku doleva. A tady ho máme v celý svý kráse. Smrk 1124. Vokus dál je rozhledna, kterou jsem zahlíd zatím jen mezi stromkama. Hezky nám tady fučí. Nahoře to bude zajímavý. Tady jsme se trošku zamotali. To je opravdu, nejde jít dolů a nahoru zároveň. Tady máme první plošinu. A rozhodně tady líp vidět, než z toho Paličníku. Vrcholové partie hory Smrk. Naposled nejvyšší bod. Kdo má fobii z těch průhledných mřížovaných podlah, tak mu to docela nedoporučuju. Ve městě je sluníčko. Stojí to za to. Ale ten vítr je tady opravdu ledový. Sestup byl možná horší než samotný výstup. Pak je to hodně chata Hubertka, občerstvovna. Poslední zastávka na této cestě před naším cílem. Po sestupu zpátky na zemi. To by bylo z Jizerských hor prozatím všechno. Pokračování příště. Mějte se krásně a naschle.